Charles Murray Příliš mnoho dobra Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Mariho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Už proto by jeho kniha měla být povinnou četbou pro všechny tvůrce sociálních programů a vlastně pro politiky vůbec. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dost úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Maryho v překladu Jany Ogrodské a Ivo Řezníčka Příliš mnoho dobra. Jedenáctá část Dramatis personae Naši průvodci budou dva mladí lidé. Říkejme jim Harold a Phyllis. Chci, aby na nich nebylo nic zvláštního, až na onu prostou skutečnost, že jsou chudí. Nepřísluší k žádné zvláštní kultuře nižší třídy. Nemají socializované sklony k seriální monogamii. Právě absolvovali průměrnou státní střední školu v průměrném americkém městě. Žádný z nich není mimořádně snaživý nebo líný, inteligentní nebo hloupý, jsou to děti sociálně slabých rodičů, k dalšímu studiu nemají motivaci a nemají ani žádnou odbornou kvalifikaci. Harold a Phyllis spolu chodili během posledního roku na škole a nyní se nacházejí v dobře známé prekérní situaci. Phyllis je těhotná. Budou mít dítě. Budou muset učinit bolestná rozhodnutí ve věcech, které musel řešit už množství mladých lidí před nimi. Pro co se rozhodnou? co budou mít za racionální jednání. Jejich možnosti proskoumáme dvakrát. Nejprve půjde o možnosti v roce 1960, potom o deset let později v roce 1970. Pomineme bouřlivou historii desetiletí vymezeného těmito dvěma roky. Nebude nás ani zajímat, jestli náš pár bílý nebo černý. Položíme pouze následující otázku. Jaký směr jednání je smysluplný ve stávajícím systému odměn a trestů, Možnosti v roce 1960. Haroldovi předreformní kalkulace. Haroldovi rodiče nemají peníze, ani filis nemá peníze. Pokud se chce Harold pohybovat v mezích zákona, má dvě možnosti. Buď si najde práci. Nebo se pokusí přimět Phyllis, aby mu pomohla s obživou. Samo o sobě je lákavější přimět Philips, aby ho podporovala, jenže možnosti s tím spojené mnoho neslibují. Když bude mít Phyllis dítě, vznikne jí nárok na 23 dolary, to je z 63 dolarů v kupní síle roku 1980. A je to týdně v rámci AFDC. Tok obživě všech tří nestačí. A podle předpisů AFDC nebude Filis moci přispívat do jejich rozpočtu víc. Jestliže si totiž najde práci, budou se její dávky podpory krátit podle pravidla dolar za dolar. V roce 1960 neexistuje způsob, jak učinit dávky AFDC součástí většího balíku příjmů. Harold a Phyllis navíc nebudou moci žít společně. Předpisy AFDC v roce 1960 neumožňují podporu, jeli li přítomen muž v domě. To vedle psychických a sexuálních nevýhod přinese i další nepříjemnou věc, totiž, že Harold nebude moci využívat Phyllisin týdenní šek. Tento obnos nemůže vystačit pro dvě domácnosti. Z toho plyne, že zcela bez ohledu na morální stanovisko Heroldovo a rodičů nebo společnosti není možné, aby ho Filiz živila. Ať už se Herold rozhodne zůstat s ní nebo ne, bude si muset najít zaměstnání. Jedinou prací, kterou je schopen najít, je obsluha žehlících strojů v chemické čistírně šatstva. Dostává nejnižší možnou mzdu, 40 dolarů za 40 hodinový pracovní týden což představuje asi 111 dolarů v kupní síle roku 1980. Není to zrovna utěšený život a práce. Zaměstnání nemá budoucnost, naděje na nějaký postup v něm nekine, ale mzda stačí na jídlo a bydlení a Harold nemá na vybranou. Brzy se potvrdí, že práce je otravná, jak předpokládal. U žehlících strojů je horko a Harold celý den na nohou, nejraději by odsud odešel. To by ale mělo neúnosné důsledky. Spojištění proti nezaměstnanosti by dostával pouze 25 dolarů, tedy 56 dolarů v kupní síle z roku 1980. Zůstává tedy v čistěně s mlhavou nadějí, že se přinatrefí něco lepšího. Filisiny předreformní kalkulace Filis má v roce 1963 tři legální možnosti. Živit se sama, buď i s dítětem, nebo dát dítě k adopci, jít na podporu AFDC, což znamená dítě si ponechat, nebo se pravda za Harolda. Živit se za stávajících podmínek sama představuje pro s nejméně přitažlivou z daných možností. Stejně jako Harold, ani ona nemůže počítat s něčím lepším než spouze podřadným zaměstnáním za minimální mzdu. Nemá žádný vnitřně přesvědčivý důvod takovou práci přijmout. Možnost jít na podporu AFDC už oproti tomu stojí za úvahu. Výhoda je v tom, že se bude moci starat o dítě, aniž by musela pracovat. Nevýhody jsou tytéž, jaké vidí Harold. Peněz je příliš málo a není dovoleno si k podpoře přivydělávat. Kromě toho by Harold nesměl žít s nimi ve společné domácnosti jako manžel a otec. Jestliže se pokusí obejít pravidla a přijde se na to, veškeré dávky budou pro dohlednou budoucnost odebrány. Kdyby Phyllis uvažovala dopředu, ekonomická přitažlivost AFDC by vyhlížela svůdněji. Celkové požitky, které by dostala, kdyby měla více dětí, se mohou jevit docela zajímavě. Pokud by už na podpoře AFDC byla, mohlo by mít smysl pořídit si další děti. V nynější situaci je ale zdaleka nejrozumnější volbou založit si domácnost s Haroldem a to dokonce i s tak mizernou mzdou, jakou Harold dostává v čistírně. Manželství, nikoli tedy pouhý život na hromádce, nemá krátkodobé ekonomické implikace. To vyplývá z následující tabulky. Společný život, svobodní, Harold pracuje, ano, 111 dolarů. Manželé, 111 dolarů. Harold nepracuje, svobodní nula dolarů, manželé nula dolarů. Volba vstupu do manželství souvisí převážně s mikroekonomickými motivy a ekonomickou výhodou, plynoucí pro fily z toho, že Harold je ze zákona odpovědný za poskytnutí živobytí jí a dítěti. Jakmile padne rozhodnutí nejít na podporu AFDC, otevře se nová možnost. Pokud není Filis na AFDC, neexistuje žádný postih, který by jí bránil nající práci na částečný či plný úvazek. Možnosti v roce 1970 Jen o deset let později se v identické situaci nachází Haroldův jmenovec s Filisinou jmenovkyní. Jejich rodiče nemají peníze, on už nechce chodit do školy Ona je těhotná, a jediné zaměstnání, které je on schopen najít, je v provozovně chemické čistírny. To jsou věci, které se oproti roku 1960 nezměnily. Haroldovi reformní kalkulace. Haroldovi možnosti se však změnily značně. Kdyby byl chytřejší nebo méně poctivý, nebo možná jen agresivnější, měl by dokonce ještě další možnosti. Ale vzhledem k tomu, že nic z výše uvedeného o něm neplatí, jsou hlavní změny v jeho kalkulacích omezeny na toto. Předně k možnosti spojené s podporou AFDC v roce 1960 měl Harold tři důvody nenechat Filisít na podporu. Příliš málo peněz, nemožnost doplňkového příjmu, nutnost žít odděleně od rodiny. Do roku 1970 byly všechny tři nedostatky odstraněny. Z ekonomického hlediska dosáhl celkový balík podpory AFDC a ostatních sociálních dávek úrovně srovnatelné s příjmem z práce. Phyllis bude týdně dostávat kolem 50 dolarů v hotovosti, Což je 106 v dolarech roku 1980, a dalších 11 dolarů v potravinových poukázkách, to je v 23 v dolarech 1980. V rámci řady federálních programů na podporu bydlení má také nárok na významné subvence nájemného, protože jich však využívá pouze malá část pobíratelů dávek AFDC. Vypustíme podporu bydlení z uvažovaného balíku. Dostane také bezplatné zdravotní pojištění Medicaid. Předpokládá se, že roční hodnota účtů za lékaře a léky pro matku s malými dětmi pravděpodobně přesáhne 250 dolarů, pokud se vyskytne jen jednovážnější onemocnění, bude to mnohonásobně více a k souhrnu požitku přidáme 5 dolarů týdně, dolary roku 1980. Náš mladý pár jsme nenechali švindlovat a dokonce ani projevit pouze větší dávku vynalézavosti při využívání nových nařízení. Zdaleka jsme ho nenapojili na všechny možné zdroje sociální podpory a pracovali jsme výherně s konzervativními odhady celkové peněžní částky – Přesto všechno má souhrn sociálních požitků, který je Filis k dispozici v typickém severním státě USA, kupní sílu přibližně 134 dolarů týdně. Tento minimální souhrn požitků o 23 dolary převyšuje kupní sílu minimální mzdy při 40-hodinovém pracovním týdnu před deseti lety, to je v roce 1960. Tuto částku lze navíc zvýšit doplňkovým příjmem. Pokud bude Fili pracovat, může si ponechat prvních 30 dolarů výdělku. Při vyšším příjmu jsou sociální dávky kráceny o 2 dolary na každé 3 dolary příjmu navíc. Harold má dokonce ještě větší možnost manévrování. Pokud není ze zákona odpovědný za péči o dítě, což je rozhodující podmínka, jeho příjem nijak neohrožuje filisin nárok na dávky. Nic mu nebrání v tom, aby pracoval, budou-li potřebovat nějaké peníze na přilepšení k jejich základnímu, to jest podporami tvořenému příjmu. Třetí zábrana, že budou muset žít odděleně, už k věci nepatří. Podle rozhodnutí nejvyššího soudu nelze přítomnost muže v domácnosti osamělé ženy použít jako důvod k odebrání sociální podpory. Staromódní řešení situace sňatkem a zabezpečení rodiny výdělkem z práce se stalo výrazně nevýhodnějším. 40-hodinová týdenní práce v čistírně přinese Haroldovi před daněním a odvodem na sociální pojištění 64 dolary, což je 136 dolarů z roku 1980. Sečteno a podtaženo, Harold se může oženit a pracovat 40 hodin týdně v horku únavného zaměstnání, nebo může žít s Fili s dítětem bez sňatku, nepracovat a mít vyšší čistý příjem. Ženice je z ekonomického hlediska hloupost z hlediska neekonomického vtáhne snětek Harolda do právního vztahu, z něhož mu nekyne žádná výhoda. Pokud myslí i na to, že jednoho dne bude mít možná Filis i odcovství dost, poskytují mu pravidla z roku 1970 další důvod k udržení vztahu na neformální bázi. Filisiny po reformní kalkulace. Nechat si dítě nebo se ho vzdát? Provdat se nebo ne? Jaká jsou pro a proti? Filis pochází z chudé rodiny. Rádi by ji viděli z domu a i ona sama by chtěla odejít. Když dá dítě k adopci nebo půjde na interrupci, kterou v některých státech USA v roce 1970 už zákon umožňuje, bude se od ní očekávat, že se o sebe sama postará. Stejně jako v roce 1960, nebude pravděpodobně moci najít žádnou jinou práci než nějaké neatraktivní zaměstnání s pramalou jistotou, a částka na výplatní pásce nebude větší, než by jí poskytlo dítě. Rozuměno v uvozovkách, poskytlo dítě. Zbavit se dítěte je racionální pouze v jediném případě pokud před mateřstvím a pečováním o dítě preferuje nějakou práci. Často se můžeme dočíst, že chudé dívky mají děti, aby měli někoho, kdo je bude mít rád. V některých případech to může být pravda. Ale hledat psychologická vysvětlení není třeba. V roce 1970 platila taková pravidla, že pro chudou svobodnou ženu, která zjistila, že je těhotná, bylo racionální ponechat si dítě už jen kvůli pouhému součtu dolarů a centů, i když o dítě nijak zvlášť nestála. Rozvaha ekonomických pro a proti vychází ve Filisině případě ve prospěch toho, aby dítě měla. Měla by se také vdát? Pokud se Harold a Filis vezmou a on bude zaměstnaný, Filis ztratí nárok na dávky AFDC. Jeho minimální mzda za práci v čistilně nebude představovat vyšší příjem, než jaký může mít ona. A navíc, což není bez svého významu, finance nebude mít pod kontrolou ona, ale on. Vzdáli se Fili z tohoto stupně nezávislosti, výměnou nezíská skutečnou jistotu. Haroldova práce není ani zdaleka tak stabilní jako systém sociální podpory. A pokud se jich manželství rozpadne, Filis se nebude moci spolehnout ani na nějaké dodatečné výhody. Úspěšnost vymáhání alimentů je v chudých komunitách takřka nulová. Celkem za to snětek Filis nepřinese nic, ani soužití s mužem, které by nemohla mít jinou cestou, ani finanční zabezpečení a dokonce ani vyšší příjem. V roce 1970 pro ní dítě znamená stejné ekonomické zajištění, jaké dříve představoval manžel. Proti těmto nevýhodám vstupu do manželství stojí silný motiv k setrvání ve svobodném stavu. Dokud zůstávají svobodní, veškeré peníze, které Harold vydělá, zvyšují jejich příjem, aniž by ovlivnili její sociální dávky. Z Filisy na hlediska je těžké najít dobrý ekonomický důvod, proč by manželství mělo být atraktivní? Zde udělejme malou přestávku a tabulku ekonomických možností vyplňme hodnotami pro rok 1970. Opět předpokládáme, že tito dva lidé chtějí žít spolu. Jejich maximální týdenní příjmy odhlížíme od srážek splatu a heroldových dávek podmíněných ověřením potřebnosti. Takže jejich maximální týdenní příjmy jsou společný život. Harold pracuje, ano, svobodní 270 dolarů, manželé 136 dolarů. Harold nepracuje 134 dolary svobodní, 134 dolary manželé. Z hlediska maximalizace příjmu jasně vítězí kolonka Společný život, svobodní, Harold pracuje. Pokud se z nějakého důvodu přece rozhodnou pro manželství a žili ve státě, kde je povoleno poskytovat podporu AFDC rodinám s nezaměstnaným otcem, jak je tomu ve většině průmyslových států USA, potom se jim daří v podstatě stejně dobře. Ať už Harold pracuje či nepracuje. Přesně řečeno, z krátkodobého hlediska se jim daří v podstatě stejně dobře, jestliže Harold občas pracuje a občas nepracuje, aby se přizpůsobil místním předpisům stran zachování nároku na podporu. Toto upřesnění je třeba zdůraznit, a také se mu podrobněji věnujeme v poznámkách. Změněná pravidla nepodněcují ani tak dlouhodobou nezaměstnanost jako nezaměstnanost periodickou. Harold a Phyllis podniknou po ekonomické stránce logický krok. Ona má dítě, žijí spolu, aniž by se vzali, a Harold hledá práci, aby vydělal nějaké peníze navíc. Najde místo v čistilně. Práce je to stejně nepříjemná jako v roce 1960 ale důsledky vytrvání v ní jsou nyní jiné. V roce 1970, na rozdíl od roku 1960, není Haroldovo zaměstnání základním zdrojem příjmu. To znamená, že když už je v provozovně čistírně příliš horko po příliš dlouhou dobu, stává se ekonomicky únosným a v skutku rozumným periodicky nepracovat. V dolarech roku 1980 dostává spojištění proti nezaměstnanosti 68 dolarů týdně. Jako jediný zdroj prostředků k obživě by tato částka nebyla příliš atraktivní. Připočítáli se však k Filisině celkové sociální podpoře, součet bude činit 202 dolary a proti této sumě už nemá pařák u žehlících strojů šanci. A když se na to přijde, Harold může přežít i bez podpory v nezaměstnosti. V roce 1970 přináší filisina na celková sociální podpora vyšší reálný příjem, než přinášelo zaměstnání za minimální mzdu v roce 1960. Takový je příběh Harolda a Filis. Byli zasazeni do situace typické pro pracující třídu. V roce 1960 je logika jejich světa měla k tomu, aby se chovali způsobem pro tuto třídu tradičním. O deset let později se logika jejich světa změnila a světe div se: jejich chování začalo být nerozaznatelné od chování tzv. sociálek. Jaký by byl asi výsledek, kdybychom pro náš hypotetický příklad použili osoby typičtější? A nebo alespoň takové, které lépe odpovídají kulturnímu stereotypu? Co kdybychom vzali v úvahu vlivy kultury nižších tříd a černožské kulturní vlivy, o nich se praví, že napomáhají vyššímu výskytu porodů nemanželských dětí a závislosti na sociální podpoře? Odpověď zní: platila by stejná obecná logika, ale ještě důsledněji. Jakmile jsou ekonomické podněty podepřeny společenskými normami, jejich účinek na chování se znásobuje. Vtip je ale v tom, že společenské faktory nejsou k vysvětlení chování nezbytné. V tomto výčtu racionálních voleb mezi alternativami nejde o žádný defekt pracovní morálky. Nejedná se o línou nezodpovědnost. Není důležité, zda je Harold Černoch či Běloch. Není třeba se dovolávat různých kulturních patologií a nekvalitní výchovy. Tyto volby je možno chápat mnohem jednodušeji a mnohem přirozeněji jako chování lidí beroucích v úvahu realitu světa kolem sebe a přicházejících k rozhodnutím, legálním, schvalovaným a dokonce podporovaným rozhodnutím, která maximalizují jejich životní úroveň. Jak je to s pobítkami k práci? Příběhy Harolda a Phyllis jsem načetl proto, abych poukázal na čtyři důležité změny v administraci AFDC, k nímž došlo v 60. letech. Roku 1961 se federální zákon změnil v tom smyslu, že umožnil poskytovat dávky AFDC také rodinám s nezaměstnaným otcem. Tato možnost byla posléze přijata ve 25 státech. V roce 1966 vydalo Ministerstvo zdravotnictví, školství a sociálních věcí směrnici, Zakazující neohlášené kontrolní návštěvy v domácnostech za účelem ověření trvání nároku. Zhruba ve stejnou dobu začali právníci z federálního programu advokátních služeb podávat k soudům žaloby spochybňující restriktivní podmínky vzniku a trvání nároku. Tyto jejich námitky se okamžitě odrazily v prováděcích předpisech jednotlivých států. V roce 1968 ze všeobecnilo tyto důsledky do celonárodních měřítek rozhodnutí nejvyššího soudu v případě King vs. Smith, které odbouralo restriktivní podmínku nepřítomnosti muže v domě. Další hojně vychvalované zlepšení všechny tyto změny chápali tehdy jejich propagátoři jako zlepšení, k němuž mělo dojít už dávno. Bylo v administraci AFDC provedeno v roce 1967. Záporné stimuli k práci spojené s AFDC byly pro mnoho let všeobecně známé. Ve snaze zmenšit tyto demotivující zábrany přijal kongres zákon, který se dostal do širšího povědomí jako pravidlo 30 a třetiny. To umožňovalo ženám na podpoře AFDC podržet si prvních 30 vydělaných dolarů bez ztráty dávek AFDC a poté od malo pouze 2 dolary z každých 3 dolarů výdělku. Záměrem bylo vytvořit pro ženy na AFDC pozitivní pobítku k tomu, aby si našli zaměstnání a aby se nakonec staly soběstačnými. Politickým refénem té doby totiž bylo tvrzení, že lidé zůstávají na podpoře AFDC, protože nemají důvod najít si práci. Výsledky byly zdaňovány stoprocentní sazbou až do výše sociální podpory a přemrštěně vysokou efektivní sazbou, jakmile tuto hranici překročili. Pravda. Pravidlo 30 a 1 třetiny zdaňovalo příjem po prvních 30 dolarech 67%. Ale to bylo jednoznačně lepší než 100% vymáhaných podle dřívějších pravidel. V kalkulacích Harolda a Phyllis však hrálo pravidlo 30 a 1 třetiny negativní roli. Zvyšovalo jejich celkový možný příjem a bylo dalším důvodem k tomu, aby si zvolili variantu sociální podpory. To nebylo dáno nějakou zvláštností situace, do níž jsme Harolda a Phyllis zasadili. Legislativa totiž svůj cíl naplnila pouze v omezeném technickém smyslu. Poskytla pobídku k práci těm ženám, které už na sociální podpoře byly. Problém je v tom, že totéž pravidlo vytvořilo mnohem silnější pobídku pro ženy, které na podpoře ještě nebyly, aby se na ni dostali uvázli v ní dostaly a uvázlivní. Čistým efektem nakonec bylo, že se zvýšila hodnota situace, kdy má žena nárok na AFDC a v důsledku toho se cestou klasické tržní reakce zvýšil také počet žen s tímto nárokem. Tuto neodmyslitelnou vlastnost pravidla 30 a jedné třetiny poprvé vyložil ekonom Frank Levy v článku uveřejněném v Journal of Human Resources. Jeho závěry logicky vyplývají s ničím nepřikášleného rozložení volby mezi prací a volným časem, vyčteného ze způsobů, jakým reforma byla formulována. Levy zhrnuje – Každá změna v parametrech AFDC, která zvyšuje rentabilitu účasti na tomto programu, redukuje očekávanou nabídku pracovní síly v dané populaci. Ale ke snížení očekávaného počtu odpracovaných hodin povedou taktéž intenzivnější pobídky k práci, včetně snížení daňových sazeb, zvýšení odpočitatelných položek a liberálnější politiky srážek. U žen, které dříve pracovaly velmi málo, mohou sice tyto pobídky podnítit zvýšené pracovní úsilí, avšak toto zvýšení bude více než vyváženo jinými ženami, které bude ponoukat k omezení práce. A v této skupině najdeme i ženy, které dříve podporu vůbec nepobíraly. V pravidle 30 a 1 třetiny. A v příběhu Harolda a Phyllis vyvstává jeden důležitý moment. Pravidla konstruovaná tak, aby měla určitý omezený účinek, se v praxi mohou projevit širokou škálou účinku nezamýšlených. Tato pravidla ovlivňují muže stejně jako ženy, úvahy o manželství a dětech stejně jako úvahy o zaměstnání a sociální podpoře. Dochází k jejich interakci se změnami v právním chápání rozvodu a opuštění manžela nebo manželky, se změnami v pravidlech, jimiž se řídí pojištění proti nezaměstnanosti, i změnami ve výši minimální mzdy v podmínkách vzniku nároku na potravinové poukázky, v dotacích na bydlení a v nemocenském a invalidním pojištění. Klíčem k pochopení nastalé situace není nějaká jedna specifická změna, ale souhrný účinek dobře míněných změn ve struktuře stimulů. Časové rozložení změn v pobítkách Rok 1960 a rok 1970 figurují v mém srovnání proto, že změny v pobítkách se koncentrovaly do ústkého časového rozpětí 60. let. Časová posloupnost jednotlivých změn, včetně jedné z let sedmdesátých, vypovídá o mnohem. Zajkapitulujme si. Padesátá léta. V předpisech ani v dávkách nedochází k významnějším změnám. 1961. Změna federálního zákona v tom smyslu, že umožnil poskytovat dávky AFDC i rodinám s nezaměstnaným otcem. Postupně přijata ve 25 státech. 1966. Ministerstvo zdravotnictví, školství a sociálních věcí vydává směrnice zakazující kontroly trvání nároku prováděné v domácnostech. Právníci z advokátních služeb začínají podávat k soudu žaloby spochybňující restriktivní podmínky. Rok 1967. Uzákonění pravidla 30 a 1 třetiny. Rok 1968. Nejvyšší soud ruší platnost podmínky žádný muž v domě. Rok 1969. Nejvyšší soud ruší požadavek minimálně ročního trvalého pobytu ve státě jako podmínky pro vznik nároku na sociální podporu a rok 1974 zpřísnění opatření na vymáhání výživného na dítě. Spolu se změnami v pobítkách plynoucí ze změn v předpisech se měnily i peněžní stimuly. Od roku 1950 do roku 1960 reálná hodnota dávek AFDC pomalu narůstala. Celkem za toto desetiletí narostla o 11 Během první poloviny 60. let se zvyšovala rychleji, od roku 1960 do roku 65 vzrostla o 9%. Do roku 1970 vstoupla reálná hodnota dávek velmi prudce, o 24% u průměrné výplaty AFDC. K tomu se jako novum připojila možnost potravinových poukázek, lékařské péče Medicaid, státních bytů a subvencí nájmu a za období 1965 až 70 se reálné dávky celkově zvýšily řádově pravděpodobně o nějakých 50%. V některých státech o něco více, v jiných o něco méně. Po roce 1970 se nárůst opět zpomalil. Od poloviny 70. let Zrostla reálná hodnota dávek ve většině států po započtení inflace jen málo nebo vůbec ne. Předvídatelný vývoj Analýza stimulů nás dovádí k možnosti předpovědět na základě výše uvedeného sledu událostí vývoj počtu případů v programu AFDC. V 50. letech měl počet případů zůstat stabilní. V první polovině 60. let měl pomalu růst. V druhé polovině 60. let měl růst rapidně. V 70. letech se měl stabilizovat. Každá předpověď přirozeně vyplývá z analýzy malé změny v pobítkách v 50. letech, významné změny během 60. let, žádné na počátku 70. a nový záporný faktor v roce 1974. V křivce skutečného vývoje počtu případů v programu AFDC může jít o pouhou schodu okolností, ale jako příklad, na kterém lze vysvětlit fungování stimulů, tato vývojová křivka nicméně nabízí silný nepřímý důkaz. V 50. letech představoval nárůst počtu případů AFDC 7%. Od roku 1960 do roku 65 činil 24%, od roku 65 do roku 70 dosáhl 125%, od roku 1970 do roku 1970 pak 29%, a od roku 1975 do roku 80 činil 3%. Racionální rozhodování není samozřejmě jediným možným vysvětlením. Ku příkladu historik James Patterson ve svých dějinách tohoto období rozebírá rozmanité možnosti, včetně revizí starodávných praktik. Například pravidla o muži ve společné domácnosti nebo necitlivě vedených prověřování oprávněnosti nároku. Má však za to, že tyto důvody byly sekundární. Nejdůležitější ze všech změn v těchto letech bylo bezesporu to, že se zvýšil podíl potenciálně oprávněných, kteří skutečně o podporu požádali a kterým byla podpora skutečně poskytnuta. Co podnítilo tento dramatický historický vývoj, ptá se Patterson. A nabízí odpověď. Nejvýraznějším zdrojem tohoto vývoje, jak se jevil současníkům, byl měnící se postoj chudých lidí samotných. Přes veškerý odpor středních vrstev k nárůstům sociálních podpor, se chudí Američané nenechali zastrašováním odradit od žádostí o pomoc. Přestože život na podpoře nepřestalo provázet znamení hanby, vytrvali v odhodlání udržet se na seznamu potřebných tak dlouho, dokud budou v nouzi. Sociální podpora nebyla výsada. Bylo to právo. Ve srovnání s minulostí, kdy chudí lidé, sužovaní a stigmatizovaní orgány veřejné moci jen váhavně uplatňovali svá práva, to byla fundamentální změna. A proč se tyto postoje změnily? A k čemu to bylo dobré? Kapitola 13. Motivace k neúspěchu. Část druhá Zločinnost a vzdělání Diskuzi o stimulech a pobítkách jsem otevřel volbami týkající se práce, manželství a založení rodiny, protože změny, které se v těchto oblastech udály v 60. letech, byly zcela zřejmé a předpokládaná role ekonomiky v nich velmi velká. V celých dějinách u všech lidí bez ohledu na sociální a ekonomické postavení byly otázky na téma kdy a jestli hledat práci, kdy vstoupit do manželství a kdy a jak často mít děti úzce spjaty s ekonomickými úvahami. Jiné důvody se staly téměř stejně důležitými z historické perspektivy teprve nedávno. Ale srovnatelné změny ve stimulech ovlivňovaly lidské chování i v jiných oblastech. Nejdůležitější z nich souvisely se získáním vzdělání a odoláváním pokušení zločinu. Pravidla se sice nezměnila tak specifickým a hmatatelným způsobem jako u sociálního zabezpečení a zaměstnanosti, změnily se však stimuly. Tvrdím, že v šedesátých letech se v několika logicky spolu souvisejících a navzájem se ovlivňujících směrech změnilo prostředí, v němž mladý chudý člověk vyrůstal. Změny v sociální politice, změny rizika spojeného se zločinem a změny ve výchovném prostředí se vzájemně posilovaly. Společným zásadním způsobem modifikovali strukturu stimulů. Dohromady podle mě podněcují v jistých případech zkratkovitý postoj k budoucnosti zbohatnou buď hned, nebo nikdy, a v jiných případech vůbec žádný postoj. Vazba mezi současným jednáním a budoucími důsledky je zcela zastřena. Zločinnost. Podívejme se na kriminální čin z ekonomického hlediska. Ke kriminálnímu činu dochází, jestliže případný prospěch dostatečně převáží případnou cenu. Když se snižují rizika spojená se spácháním zločinu, předpokládáme, zůstanou-li ostatní podmínky stejné, že kriminalita poroste. Nyní se zamysleme nad tím, jak se během 60. let z pohledu potenciálního delikventa změnily dva prvky na rizikové straně naší úměry, riziko dopadení a riziko odsouzení do vězení v případě dopadení. Na obrázku 13.1 je s využitím údajů jednotné zprávy o zločinnosti znázorněn vývoj pravděpodobnosti, že se pachatel vyhne dopadení u pěti případů loupežného přepadení nebo vloupání od roku 1954 do roku 1980. Pokles rizika, který se soustředil do 60. let, byl podstatný pro vloupání a strmý pro loupežná přepadení. Otázka po příčinách je irrelevantní. Z hlediska našeho zkoumání není důležité, zda zvýšený počet kriminálních deliktů přetížil policii natolik, že se snížil podíl objasněných případů, nebo zda bylo zvýšení kriminality podníceno snížením rizika dopadení. Chci zde pouze konstatovat, že když přemýšlivý člověk pozoroval v 60. letech okolní svět, musel jasně vnímat podstatné snížení rizika dopadení. Mladík postávající na rohu ulice nějaké horší městské čtvrti v roce 1960 neměl velkou šanci znát mnoho lidí, pokud vůbec nějaké, kteří se mohli věrohodně pochlubit sérií loupežních přepadení, za něž nebyli stíháni. Mladík postávající na témže rohu v roce 1970 Mohl takových lidí znát hned několik. Když zvážil své vlastní šance, bylo jen otázkou lidské přirozenosti stotožnit se s úspěšnými. S úspěšnými v úvozovkách. Vztah příčiny a důsledku není v tomto případě příliš komplikovaný. Nešlo jen o to, že jsme potřebovali poslat za mříže víc lidí, než jsme měli mít ve věznicích problém přetížení to, že se v nich lidé neocitali tak často jako dříve, bylo i důsledkem našeho záměrného rozhodnutí. Od roku 1961 do roku 1969 klesalo množství vězňů ve federálních a státních zařízeních každým rokem, a to nejen v poměru k počtu zatčení, ale tež absolutně, přestože zločinnost se za stejné období zdvojnásobila. Tyto dva typy rizika nejsou propojené. Riziko začení kleslo nezávisle na počtu rizika trestu. Dohromady však oba tyto poklesy znamenaly povážlivou změnu ve stimulech. Kvantitativní změny byly provázeny změnami v pravidlech hry, které opět nepoměrně ovlivnily především chudé. Bohatý člověk zadržený policií byl v roce 1970 fakticky ve stejné situaci jako v roce 1960. Chudý člověk ve stejné situaci nebyl. V roce 1960 mohl být zadržen více méně na základě intuice policisty. S takovou pravděpodobností byl předveden do vyšetřovací místnosti a vyslýchán bez možnosti využít právního zástupce. Pravděpodobně se přiznal v případech, v níž by k přiznání nedošlo, kdyby po jeho boku seděl advokát. Nejspíše by byl držen ve vazbě až do dne soudního přelíčení, nebo musel složit kauci, což samo o sobě znamenalo značný ekonomický trest. Pokud byl uznán vinným, pravděpodobně dostal nepodmíněný trest. Do roku 1970 získal chudý člověk řadu obraných prostředků a uhybných možností, kterému mu byly dříve odpírány. Vlastně získal stejnou možnost ochrany a úhybných manévrů, již měli bohatí lidé odehřiva. Tyto změny rozšířily uplatňování rovnosti před zákonem, takzvaný pozitivní moment. Zároveň ale snížili rizika spojená s kriminální činností těchto příslušníků chudých vrstev, kteří se přiklonili, jakmile dospěli k přesvědčení, že nebudou dopadeni, k páchání trestných činů, takzvaný negativní moment. Druhý výrok je možno uznat bez odmítnutí prvního. Zvláště dramatický vliv měly změny ve stimulech na mladistvé – Nesoustředovali se do malých měst, kde se s mladistvími zacházelo v celku jako dříve, ale do velkých měst, kde došlo ke koincidenci náhlého vzestupu kriminality mladistvích s posunem k mírnějšímu přístupu k delikventům. Posuďme, do jaké míry se trestali mladiství v okrese Cook, kam patří město Chikego. V roce 1966 kdy kriminalita mladistvých vstupovala do stadia nejrychlejšího nárůstu, se z okresu Cook dostalo do systému nápravných zařízení státu Illinois přibližně 12 mladistvých. V následujících deseti letech, kdy kriminalita mladistvých v tomto okrese stoupala, počet zařazení do těchto nápravných zařízení pro mladistvé naopak vytrvale klesal. V roce 1976 se do těchto zařízení dostalo méně než 400 mladistvých, což představovalo dvoutřetinový úbytek v období, kdy počty začení prudce stoupaly. K dokumentování toho, do jaké míry se zmenšilo riziko trestu, postačí jediný statistický údaj. V polovině 70. let bylo v okrese Cook třeba k v průměru 13,6 začení, než byl mladiství poprvé svěřen do polepšovny s pracovním výcvikem. Ve městech a Chicago je v tomto případě toho typické, se riziko významnějšího trestu při několika prvních začeních blížilo nule. V diskuzích o tom, proč se z některých mladiství stali recidivisté, je třeba vzít v patrnost především následující skutečnost. V sedmdesátých letech se mohl mladiství, který zjistil, že trestný čin je docela dobrá zábava nebo uspokojivě výnosný podnik a který byl zadržen pouze jednou či dvakrát, rozhodnout pokračovat v páchání trestné činnosti na základě té nejjednodušší logiky. Neměl jediný důvod, proč tyto činy nepáchat. Redukce včasných trestů byla provázena možná nejdůležitější jednotlivou změnou, mladistvím velmi dobře známou, v pravidlech hry. V mnoha státech, včetně většiny severních států s převahou městské populace, byly schváleny zákony umožňující zapečetění soudních zápisů o mladistvích, zpřísnění dosavadních omezení přístupu k jejich záznamům, nebo do roku 1974 již v 16 státech anulování či vymazání záznamu, tedy zničení fyzické evidence o tom, že mladiství měl kdy nějaké problémy se soudy. Tato opatření měla bez ohledu na to, čeho chtěl dosáhnout nevraživý prokurátor nebo soudce zajistit, aby mladý člověk, který si v útlejším mládím přivodil nějaký ten policejní záznam, mohl žít bez tohoto škraloupu a hanby, jež by je jinak provázel celý život. Stížená možnost dostat se k záznamu o mladistvém neznamenala velkou změnu ve stimulech delikventa, který byl párkrát zadržen pro nepříliš významné mladické prohřešky. Takový záznam mu nebránil v přístupu k většině zaměstnání a příliš by na něm nezáležil ani v případě, že by byl dotyčný zadržen v dospělosti. Pro delikventa s trestním rejstříkem bohatě popsaným závažnými trestnými činy však měla tato zvýšená nedostupnost dost velký význam. Slibem utajení záznamů nebo dokonce zničením fyzické evidence vedl justiční systém mladého člověka k přesvědčení, že bez ohledu na to, co a jak udělá jako nezletilý, bude ve chvíli, kdy dosáhne 18 let vše tak, jak by se nikdy nic nestalo přísné restrikce přístupu k záznamům o zadržení mladistvého a k soudním protokolům zásadním způsobem omezily odpovědnost zejména za ten druh chování mladistvých, opakovanou násilnou trestnou činnost, na který ostatní obyvatelstvo nejvíce naříkalo. Mladiství, který se takto choval nebo o takovém chování uvažoval, mohl celkem opodstatněně ignorovat po naučení svých rodičů o závažnosti policejního záznamu. Jeho rodiče byli ve skutečnosti na omyl. Přibývá empirických dokladů, že zvýšení ceny, kterou je třeba zaplatit za kriminální jednání, má odstračující funkci a snižuje jeho četnost. Tyto doklady, ač tak těžce vybojované na zdory technickým problémům, a ideologickému odporu jsou však do jisté míry nadbytečné. Dobře to vystihuje James Wilson. Lidé se ve svém každodenním životě řídí podle rozmanitých odměn a trestů. Snažíme se nakupovat za nejlepší ceny, chválíme děti za dobré chování a hubujeme je za špatné. Očekáváme, že nižší úroková sazba podnítí výstavbu bytů a bojíme se, že vyšší úroková míra přinese stagnaci. Na veřejnosti se chováme tak, aby o nás mohli mít naši přátelé a sousedi dobré mínění. Tvrdit, že odstrašování nefunguje, znamená buď popřít nejzřemnější skutečnost každodenního života, nebo mít za to, že potenciální delikventi jsou naprosto odlišní od nás ostatních. Druhý z výše uvedených předpokladů byl po léta skryt pod nánosem jiných vysvětlení. Zločinnost je odpovědí na vykořišťování a chudobu a odstrašování proto nebude fungovat. Nebo, když lidé páchají trestné činy, nemyslí tak daleko dopředu a odstrašování proto nebude fungovat. A tak dále. Mají-li být tato vysvětlení opravdu plauzibilní, to je věrohodná, alespoň pro lidi, kteří je pronášejí, potom se stává nutným zamlčeným předpokladem to, o čem mluví Wilson, že tyto osoby jsou naprosto jiné než my ostatní. Tento předpoklad je ale nepodložený, zbytečný a sporný. Pokračování příště